Čus, čus, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude z toho, jak hraju GTA 5. Takže se pohodlně osekne a začínáme. Takže já nevím, jak si to mám položit, protože já mám jsem na věčce, takže si počkejte. Tak, mám na střednu, už jsem to udělal a můžeme jít na to. Tedy. Takže jdeme. Já jsem si tady ukradl nějaký auto, protože se spomínám na muchice a muchice. Tak. A jaký se vezmeme? No, tohle se vezmu pohodu úplně. A že to je úplně nejlepší, tak. Tak to nám vybrám. Musím nechat ten rybák, člověk, pokud má vybrán. Tak, tady. Super, super. Vidíte. A jako všichni jezdí na červenou, takže já taky pojedu na červenou. Tak. Ale dneska si vykrám, takže si tam dám klapku, navigačku a ještě nevíte, co chci udělat. Dáme first person. Interiér dodažila. No, pardon, to jsem neviděl. Koukal takhle. Ale už to dělat nebudu, protože jsem vám nebudal. A ještě se kouknu sem do těho garáže, jestli to není nějaký dobrý auto. A už zřejmě. Ojojoj. No, docela špatný auto tady je. Ale já se ho stejně vezmu. Nádherný. Mý Ferraríček. Pokejte se na to auto. Vylez. Skvělý. Oh. To je auto. Ne, já jsem se rozřejmě nepřichystal jsem ho tam pomocí modu a wow, to naboural jsem tak hezkým autem. Aj, no trošku se to zariáž. Samozřejmě nebudu dělat toho na mě povstat takový trubky, ha. A je to úplně zbytečný, když to je dostanu. Takže ne. No. Dobrá, kdyby jsem se uměl, tak to nepomůže, že tady tam mám docela málo korun. A proto si vykradu tu. Vykradu si to tady klad. V rokovnici, já nevím, co tady nablížíme, tak se zde dělaj. To je rozstřelen bum. U kamery nebudu už nic stejně fílovat. Nenašli mě. Tak pohodě mi před. Já tě vidím za mnou ty svrady, jeden, kde jsi, no kde jsi, bo? Kde jsi? Jo, to je pes, ty vole, mě zabil pes. Tak mě zabil pes. To jsem vůbec. Jinak třeba budu někdy točit taky FIFU a NHL-ko, ale dneska jsem si, jak jsem hrál už GTAčkom, tak si jsem si řekl, že budu hrát, že si zahraju to GTAčkom. Jinak si vezmu teda tohle auto, můj druhý den, odpadni, moje auto teďkom, taky. A jinak si zahraju za Franklina, takže já to střihnu a vidíme se potom.